Slyšeli jste to? Hledají nějaké cenné zvíře z Indie. Biskyti vědí, že se Sunil ztratil. Chtějí ho najít a prodat. No nesmějí se k němu rozhodně dostat dřív než my. Ach, chudáček. Asi je někde vyděšený a nešťastný náš klučina. Vypadá to skvěle, ale chtělo by to něco trochu obloženého. Třeba šťavnatými cvrčky. Promiň, ale kus si vynechal. Aha, nádhera. Kéž by mě teď kamarádi viděli. Být králem je super. Neříkal jsem ti to. Není to to nejlepší, co jsi kdy zažil? Celkem jo, ale chybí mi u toho moji kamarádi. Když o nich mluvíme, tak jakoliv se mi tu líbí, chci se k ním co nejdříve vrátit. Prostě řekni jim, že jsem vděčný za tu jejich pohostinnost. Ten mýval nerozumí slovu vděčný? Ne, ochu, jen tě nechtějí nechat odejít. Co kdyby se ten had zase vrátil? To se určitě nestane, ale kdyby, nechám vám na mě číslo. Nebo ne. Tati? To ne! Holky, musíme toho hada najít, abych ho prodal, a to, než ho najdou ty místní hoši a nahlásí ohrožené zvíře. Je to kobra jezerní, takže by měla být u vody. Tak, nastupte si! Brittany, jestli nás někdo uvidí, v tomhle budeme se muset odstěhovat. Bude to chtít nový jména, jako Vifany a Brifany. Šlapat, holky! Šlapejte jako snad nikdy předtím! My jsme ale nikdy nešlapali! Neboj se, kámo. Až si zvykneš, budeš to tu mít rád. Ale já si tady vůbec nechci zvykat. Já chci jít domů! A co se tam bude dít? Řeknou ti kámoši, že jsi skvělá mangusta a chytrej kluk? Když zůstaneš, budou ti to mývalové říkat každý den, hochu. Viď? Aspoň myslím, že tohle říkal. Určitě by bylo úžasné tady zůstat, ale oni mi hrozně chybí. Zažili jsme spolu tolik krásných chvilek. Chápu, hochu. Taky jsem měl kdysi hnízdo. Takže mi pomůžeš? Ani omylem. Jestli jsi nevšimnul, je tu mnohem víc mývalů než holubů, hochu. Vinny, ještě je vidíš? Neříkáte mi, Vinny, super očko, jen tak náhodou. My ti tak, ale neříkáme. No, tak byste měli začít, protože je vidíme tamhle vepředu. Blíží se k... Jak bych tomu řekl? Potoční rozcestí. To je rozdvojení, Vinny. Ne, je to rozcestí. A teď? Jedou doleva! Moment, mám Sunilův pach. Tak kudy? Doprava. Tak tam jedeme. A snad tam budem dřív než biskytky.